Čau, u mikrofonu Horvy a jeho nové video. Mistrovství světa je za námi a jeho vítězem je Francie. Během jeho průběhu jsme mohli vidět hráče ze všech koutů světa. Malé, velké, mladé, staré, legendy i nové naděje. A právě o mladých hráčích, kteří se mistrovství světa zúčastnili, bude toto video. Přestože je mistrovství světa pro každý zúčastněný tým vrcholem čtyřletého cyklu a trenéři vybírají do kádru to nejlepší, co běhá s pasem dané země po fotbalových trávnicích, je začleňování mladých hráčů pro každý národňák nesmírně důležité. Sázka na jednu kartu a spoléhání se na jedinou kvalitní generaci hráčů je z hlediska dlouhodobého fungování národního týmu velké riziko a mnohdy se nemusí do budoucna vyplatit. Někteří mladí hráči dostávají v národňáku šanci právě díky svému příslibu do budoucna. Někteří jsou však tahouny mužstva již v raném věku. Generační obměna je však pro každý národní tým nelehký úkol, neboť na rozdíl od fotbalových klubů se její úspěšnost odvíjí od celkové koncepce výchovy mládeže v dané zemi, nikoli od částky na klubovém účtu. Příkladem může být Německo, které po vyřazení na Euro 2004 radikálně změnilo strukturu mládeže a výsledek můžeme pozorovat v tamní soutěži, kde po ligových trávnicích běhá i 50 hráčů ve věku 18 až 22 let. O tom si můžeme třeba u nás v Česku nechat jenom zdát. Teď se pojďme podívat na jednotlivé hráče. Rodrigo Bentancur, střední záložník, hrající v současnosti za Juventus, kde tento mladík dostává pravidelně svoji šanci. Do Itálie zamířil z akademie Boca Juniors za 10,5 milionu euro. Na mistrovství světa zasáhl do všech pěti utkání a lze očekávat, že bude mít v reprezentaci skvělou budoucnost. Achraf Hakimi. Pravý obránce Realu Madrid nedostával letos ve svém klubu příliš prostoru, neboť na jeho postu operují primárně Dani Carvajal, případně Nacho. Real nedávno přivedl dalšího pravého beka Alvára Odriozolu. Marocký obránce tedy zamířil na zkušenou do německého Dortmundu ve formě hostování. Podobně si v minulosti Německu a na bázi odbyl právě Dani Carvajal a poté se na pravé straně obrany Real Madrid stal mužem číslo 1. Uvidíme, zda bude Hakimiho čekat podobný osud. V reprezentaci však Hakimi důvěru má a na mistrovství světa odehrál všechna tři utkání. Wilfred Ndidi, velký talent nigerijského fotbalu, který působí v Leicesteru na pozici defenzivního záložníka. Přestože nahradit unikátního Kantého se zdá zhola nemožné, je pro hru Leicesteru nesmírně důležitý. Možná by mohl být jenom o trochu více disciplinovanější, neboť se minulou sezonu nechal dvakrát vyloučit po druhé žluté kartě. Pro nigerijský národňák je však velmi důležitý a na mistrovství světa zasáhl do všech utkání ve skupině. Davinson Sanchez. Tento kolumbijský stoper se po svém příchodu z Ajaxu přibližně za 40 milionů euro stal důležitým stavebním kamenem pro trenéra Tottenhamu Mauricia Pochettina. Jedná se o komplexního moderního stopera, kterého zdobí jak síla a rychlost, tak schopnost vyvést balon dopředu a přesně jej přihrát. Není divu, že se z něho na mistrovství světa stal klíčový hráč pro kolumbijskou defenzivu, přičemž na tomto šampionátu nevynechal ani minutu. Sergej Milinkovič-Savic. Tento šestranný hráč, který je díky své výšce přes 1,90 m velmi silný i ve vzduchu, byl tuto sezonu pro Lazio Řím klíčovým hráčem. I proto jej trenér srbského výběru vzal sebou na šampionát navzdory tomu, že Savic neodehrál jediný kvalifikační zápas. Bilance 14 branek a 9 asistencí je pro středního záložníka ve 23 letech obdivu hodná. Christian Pavon. Mladé hbité křídlo z Boca Juniors odehrál před šampionátem pouhých 5 přátelských utkání. Trenér Sampaoli s ním však počítal jako s důležitým žolíkem. Pavon nakonec zasáhl do všech 4 utkání, které Argentina na turnaji odehrála. A přestože si nepřipsala branku ani asistenci, rozhodně na potenciální evropské kupce udělal dobrý dojem. Přece jenom,
Hrát v tak mladém věku vedle Lionela Messiho musí být skvělá zkušenost. Timo Werner. Tento mladičký německý kanonýr, který je v hledáčku evropských gigantů, nedokázal dotáhnout Německo ze základní skupiny šampionátu do osmifinále. Nekleďme mu to však příliš za vinu, neboť hra Německa pokulhávala jako celek a ani ti nejlepší útočníci na světě toho moc bez podpory spoluhráčů nevymyslí. Podívejme se třeba na Lionela Messiho. V Bundeslize však Timo Werner válí. Za Lipsko letos nastřílil 13 gólů a jeho 8 asistencí značí, že to není pouze doklepávač ve vápně. Myslím, že ho Lipsko dlouho neudrží a pokud jej klasicky nevykoupí Bayern Mnichov, bude brzy válet v nějakém velkém evropském klubu. Irving Lozano. Mexický křídelník hájí barvy holandského Eindhovenu a na šampionátu zaujal fotbalové fanoušky svým gólem do sítě Německa, kterým položil dosavadního mistra světa na lopatky. Na mistrovství světa zasáhl do všech 4 zápasů a připsal si ještě jednu asistenci v utkání proti Jižní Koreji. V holandské lize se mu dařilo náramně, kdy vstřelil 17 gólů a připsal si 11 asistencí. Mexičan s přezdívkou Chucky hraje nejraději na levém křídle, ze kterého se jako pravák stahuje do středu, kde ohrožuje soupeře svou nebezpečnou střelou. Gabriel Jesus. V době, kdy dostala Brazílie na domácím šampionátu legendární výprask 7-1, působil tehdy 17-letý Jesus v brazilském Palmeiras. Nyní je mu 21 a je jednou z hvězd Premier League. Přestože ho přibrzdil zranění kolene, dokázal v síti 13 ligových gólů. Jesus byl základním stavebním kamenem brazilského týmu a pokaždé figuroval v základní sestavě. Připsal si pouze jednu asistenci, ovšem jak pro Brazílii, tak Manchester City je velkým příslibem do budoucna a lze očekávat, že jeho gólové záznamy budou jenom růst a růst. A nyní číslo 1, kterým nemůže být nikdo jiný než Kylian Mbappé. Francouzský mladík zaujal svými výkony v Monaku a Paris Saint-Germain ji vykoupil za neuvěřitelných 180 milionů euro. Ve francouzské lize si tento francouzský mladík připsal hned 13 gólů a 8 asistencí. Na mistrovství světa ukázal, že není jenom hráčem do počtu, ale že je tím, kdo dokáže v tak mladém věku svůj tým táhnout. Na šampionátu sítil 4 branky, přičemž 2 z nich si připsal v utkání s Argentinou. Vzpomeňme si na jeho sprint přes celé hřiště, kdy vyvinul neskutečnou rychlost hodnou jamajských sprinterů, který rezultoval ve foul Argentince Rocha ve vápně a proměněnou penaltu Antoana Griezmana. Velký fanoušek Cristiana Ronalda tak pomohl vyřadit z turnaje Messiho Argentinu. Kylian Mbappé se navíc dokázal prosadit i v samotném finále a pomohl tak Francii po 20 letech získat titul mistra světa. Na 19-letého mladíka slušný výkon. Tak to bylo 10 mladíků, kteří mají obrovský potenciál do budoucna a bude velmi zajímavé sledovat, jak se jejich kariéra bude vyvíjet nadále. Sestavit 10 fotbalových nadějí byl poměrně těžký úkol. Přemýšlel jsem o tom, že bych do ně zařadil i brankáře Jordana Pickforda, který mě svými zákroky na mistrovství světa velice zaujal. Pro Anglii je do budoucna velmi důležité, že má v brance jistotu z Evertonu. Na druhou stranu je Pickfordovi už 24 let a přestože brankáři dozrávají o něco později než hráči v poli, dal jsem přednost mladším hráčům. Pickfordovi z mé strany každopádně patří absoluturium. Stejně tak mě zaujal i francouzský pravý bek Pavard, a to nejen svým cool účesem. Francouzský mladík dostal přednost před Djibrilem Sinibem a obstál na jedničku. A co takový Jiménez, který byl důležitou součástí pevné uruguayské obrany? Mladých talentovaných hráčů zkrátka běhalo v Rusku během mistrovství spoustu. Otázkou je také, koho ještě můžeme považovat za talentovaného mladíka. Sadím se, že pro určitou sortu fotbalových fanoušků bude takový Savič ve svých 23 letech hotovým hráčem, který má táhnout své mužstvo, a nikoli, jak se říká, fotbalovým wonderkidem. Osobně jsem si tedy určil limit 23 let, který je, přiznávám, velmi hraniční. Kariéry Messiho s Ronaldem se nacházejí ve fotbalovém podzimu a cítím, že pomalu přichází zima. Takže budu doufat, že se co nejdříve objeví alespoň jeden hráč, který bude překonávat jejich už tak neuvěřitelné rekordy.
A třeba právě mezi těmito 10 mladíky takový hráč nebo hráči jsou. Doufám, že jste si finálový souboj mezi Francií a Chorvatskem a celkově celé mistrovství užili. Do komentářů napište, která další z mladých talentovaných pušek by v takovém výběru neměla chybět. A nezapomeň dát like, sdílej video na Facebooku a klikni na odběr, ať už ti žádné fotbalové video neuteče. Čau!